Čus vy vošousti, já jsem Dobromil Cecek a vítám vás v ES kvízu. Čus, čus Ká jako kaďák. Takže pasou se na tom koně a vedli by takže jednoduchý jak kokot. Kurva neser mě to je bod zadara. Nevím. Je to kapradí do sračky. Správně ty šprtovská sračko a to káčko je tvoje. Dál bych si vzal Elko, jako zde. Tohle jsem Pico Dave včera pořídil, když jsem navštívil tvou mámu kvůli doučování z orálisu a análisu. Uhádneš, co to je? Vsadím se o svoje hovno, že to měla předtím, než jsem přišel. Maminčin lanýžek. Taky tomu tak říkala tak asi správně. G jako guláš. Je to taková zvláštní přímě z českého pika a dávám si to do čaje. No. Granule. Běž do piči správně. Há jako hovno, protože to je moje záliba. Jak by se popsal jedním slovem? Do hajzlu. Hovno. Správně vyhrál si cenu největšího hovnaře. Poprosím, dej jako dement vedle mě. Vypadá to jako Dave, tváří se to jako Dave, prdí to hůř, ale není to on, kdo to je. Jsi to ty, dobromilé. Jak to víš ty, děvko? teď si dáme klasiku éčko, s kterou jsem začal. Jsou dva druhy Eček s račkou a double s račkou, co z nich je lepší. Pro tebe, Feťáka, jak řemen to musí být easy. Hm, nepamatuji, nepamatuju si to. Já myslel o triple s račkou. To seš mimo ty děvko a tímto ukončuju první díl.